Tak jo, páni a dámy, já se pokusím ještě jednou o tuto hru. Česky Vlašťovka. A sami uvidíte, jestli se budete bát nebo ne. Doufám, že to nebude zase nějak zlobit. Tak jdeme na příběh. Jen občas nedá se tady nějak upravit nastavení grafik, akorát snížit rozlišení, říkám dopředu. A měl jsem s tím velký problémy, tak držte mi palce, ať to odstreamuju celý, byl bych moc rád, je to docela zajímavé. Takže... Jupi a je, vzhůru do příběhu. Don't know how long it has been. Few months, couple of years, few decades. Day after day, lost, hopeless. My life is just like the lighthouse, stuck on the island forever. But this time, everything will change. A budu se vracet do některých částí tady na tomhle ostrově. I jinak, pokud jste neviděli tu 5-minutovku, prosím vás, podívejte se tam znova. A z toho důvodu, tam se dozvíte informace. A já už bych to teďka nedal, já jsem rád, že to snad pojede. Tak jo. Takže tady mě to naučí, co mám, tabem, inventář, jo, tady jsou nějaký záznamy. A jinak tady pracuje se mnou, teda já s ním pracuju, nevím, jestli to tam je vidět celý, ale koukám asi, že na 480 tam všechny texty nebudou, což se velice omlouvám, to je rozlišení hry. Tak, tady budu mít nějaký poznámky, nějaký aktualizace ohledně toho diáře a pak taky nějak benzín do zapalovače, který nebudu používat pořád. Dějou se tady věci, jak bych to vysvětlil, který vlastně vy třeba nechápete momentálně. A občas se to asi fakt drpne. Tak já budu chodit nějak pomalejc se i otáčet, jo? Tak. Jak jsem říkal, na ostrově. U majáku, v jeho baráku, tak. Takže teďka tady nic moc není, tady akorát zápisek. Tak to vypnem. Vliv tady má i rádio, jo. Tady jsou nějaký soupisky, můžu to zoomnout, ale to asi fakt moc to vidět nebude. Tak, barák. Jako první půjdu do storage, což je vlastně do skladu. Tady je. A tam se leje petrolej nebo něco takového, aby to nahoře svítilo a má to strašně moc schodů. Tak. Některé texty se nedají zoomovat, jo. Nebo zvětšit. No tak. Už, ale. It's time to turn on the light of the lighthouse. I remember the light of the tail in the corner. Tak jinak hra má 6 asi kapitol, maximálně 7, jo. Je tady i nějaká vražda. Můžu otevřít okno. Obraz. Možná se někteří z vás leknete. Ale předpokládám, že ne. A je to taková jakoby hororovka. A je to podle skutečnosti, co se odehrálo někde na nějakým ostrově. A spousta věcí nebyla vysvětlených. Tak počkat, já mám jít. Vem si světlo. Jo, na stole, zapalovač. Tak pojď. Tak,
Čtyřka samozřejmě tady nefunguje, dá se to Včkem. Jo. Ještě mě to tam nechce pustit. Zvláštní. Tak teďka se vydám na maják. Pardon, to tady nebudem moc vidět, já to teda zasnu. Musíte doplňovat i zapalovač. No škoda, no. Nevadí. Takže tam teďka vyjdu za světla a dolů se budu vracet za tmy. A jsou tady některé zajímavé okamžiky, to musím uznat. Tak. Tady mám, že mám sebrat a vložit nádobu dovnitř tohohle stroje. A tady je popis, jak to funguje s olejem. Levým tlačítkem se to berou věci, já pravým tlačítkem a levým se berou. Pravým se teda zvedá a levým se berou, tak. Tady si vezmu do zapalovače. Teďka, takhle to bylo, jo. Tak. A vlevo můžete vidět, kolik máme ještě vlastně toho paliva, oleje, jo, benzínu. V tom zapalovači. Já to tady půjdu zažahnout a začnou sedít různé věci. Kde to je? Tady. Koukám zase zloby bitrate, tyhle to mě dost prdí. Bylo dobrý. Že občas to asi fakt bude lagovat, tak teďka se musím dostat dolů a tady už to bude trošku jiný. Jsou tady i nějaký poznatky, nějaký fotky s jeho rodinou, jeho Vánoce, se synem. Jo. Tohle nejde zapálit, vy jste si nemysleli. Tak. Autíčko. Pepku bohužel dát nemůžu, což je mi líto, že to už pak je nesnesitelný. No, teďka mám jít do toho skladu, hej. Tam dostanu informaci, že nesmím otevřít dveře. Jinak by mě něco zabilo. Nebo jeho teda přesně. Jo. Že oni některý nespěje, bla bla bla. There's other people on this island. Tak, dá se tady i skrčit klasicky kontrolem. Už jde. Ale nevíte co. Vidíte ty nohy? Doufám, že jo.
Musím být naprosto ticho, nebo to rozstřelí dveře, že jo? Já nevím, jestli se to dívá klíčovou dírkou. Fakt. Daddy. Takže nějaká iluze. Beautiful, úžasná iluze, jestli to překládám správně. Kapitola 2. Většinou jsou tady takový zvláštní vodítka. Dveře se mi zavřely. Tady je od kdy první den, to je od 9. tady asi je. A poslední den 24., což jsou Vánoce. Jo. Tak. Ale no tak, nesekej se, hero. Tady jsou hodinky. Starý dobrý časy. Já nevím, jestli to tam je vidět. Škoda, že to není až 480 celý, jako. Mohl bych to ještě zkusit hodit. Seriálové vraždy. Tam. Nerby Towns, to je ve věži. Tohle je dobrý. Fakt. Jsem se trošku like. Tak jo. A tamhle jsem si devšiml ty čepice. Ta nejde sebrat. Tady ve skříni nic není, když to některé věci, některé skříně můžete otvírat. Teďka tam mám jít tudy, že jo. Nebo jak to bylo. Tady. Tak. Synův pokoj. Hugo play with Owen for a while. He's recently enjoyed playing with the train I bought for him. Teďka mám sebrat vláček. A dát ho zpátky na trasu, na trať. Už není problém. Čuču. Owen, look. The train is leaving. Tak. Ještě jsou tady nějaký poznámky. Takže nějaká legenda. Among the Tower, něco z legenda o věži. A dal Sight je myslím strach, nejsem si teďka jistý. Špatné zkušenosti, špatné štěstí nebo něco takového. Don't kill good. Žádný zabití není dobrý. Tak asi tak to je. Well, Uncle. Okay, just wait a minute. Let's say goodbye to Dad first. Oh, by the way. Forget it. You go to work first. The ship is about to set sail. I'll send you a letter. Takže investigativní dům, což je, tady projdu. Jsem teďka půjdu ven, nejsem si jistý. Malinko. Moment. Který to byly tyhle ty dveře? Thank you.
Tak, další diář. Z majáku. Tohle jde docela dobře zoomnout, takže vám to nějak můžu chvíli nechat. Něco s jídlem, blablabla. Tady jsou zápisy, kdy chodil do práce. Jasný, kdy otvíral bránu. Kdy chodil rozsvícet. Kdy tam dával olej. A lehký deštík, to přečtu. A vent, silný vítr. To tak něco. Dobrý, tímhle se nebudu zatěžovat. Už tam nic není dalšího. Ale to na mě trošku prdí, protože když jste poblíž, tak vás to tam svične zpátky. Je tady pár situací, že já budu muset dávat pozor. Pane Lutere, v informacích o vaší ve světě aktivity nebo blablabla. Takže to je, nevadí, no. Já musím všecko umět, že jo. Tak, tady je jeho žena. A teď buff. Když to tam bylo poprvé, jak jsem se leknul. Takže, teď půjdu zpátky. Jeho svatba, kdybyste náhodou nepoznali, jo. Do you pledge to love her and be loyal to her, whether she is poor, sick or disabled, until she dies? Mm-hmm. I do. Do you pledge to love him and be loyal to him, whether he is poor, sick or disabled, until he dies? Čekaj, proč to opakuješ, Taylor? Jeho žena byla asi Taylor, teda. Musíte koukat i za sebe, protože tady je to zvláštní. Takže tady je nějaký, jo, jeho ženy, nějaký nákupní lístek, celkově to stálo $37.75, jestli to chápu správně. Teď se nemám zastavovat, to bude sranda, jestli to neudělám, tak to budu opakovat. A musím najít cestu ven. Pojď, nevím ani kolik mám zdraví. Bludiště. Uf, na poprvý, takže, co tady je? Jo, mám něco vzít na stole. Teďka nevím. Jo, noviny, přečti si noviny. Oni moc nejsou vidět teda. Tady byly nějaký ty vraždy. A ještě nějaký ztracen, někdo, že se ztratil, tak to se ztratil. Tu ženu asi zabili a kluk se ztratil. Specialisti se ztratili. Nebo taky. Dobrý. Já si přivyprávím sám svůj příběh. Tak.
Tak jo. Jdeme na maják. Já zrovna nemám ani zapalovač. A utíkat se tu nedá. Tak, další kapitola. Teda aspoň doufám. Domov. Kapitola 3. Na Vánoce. 24. prosince. Takže, tady mám sebrat brašnu, jo. Seber si zapalovač a kufr brašnu. Oh, teď se to trošku laglo. Tak, to bylo přidané do inventáře, ještě si tady musím sebrat ten olej, nebo prostě benzín. Abych mohl jít tamhle k lodi. A domov je za mnou, jo. Jako na to, že to dělali nějaký, někde v Tajvanu. Teďka spadly sudy. 5 vysokoškoláků, tak to nevypadá, ani to hratelně není špatný. Až na ten engine, no. Když máte slabší grafiku nebo něco takového, tak to dělá problémy. Hey, I've been waiting for a long time. Get on the boat when you're ready. I'm worried there's going to be a storm coming. Tak, mám jít na loď. Ale ještě než se tam dostanu, tak on mě řekne zhruba tím způsobem, že někdo má rád hračky a že by chtěl mít třeba plácnu tiket na nákup hraček a ten, nebo jízdenku. A ten leží tady. Kup si anebo daruj. Děti mají rádi hračky. On jde pro dárek synovi. Takhle to je. Tak, to se na to můžu podívat. Jo, mašinka. Kolik to je? 50. Za 75 korun zhruba. Dobrý. Walk down the main street when you go back. The serial killer has been haunted a lot lately. You should be careful. Osmnáctýho. Možná to bude lehce přes hodinku, jo? Takže zase zapalováč. Tady je nová zpráva, to je ten pro jeho syna, ten vláček, který bude pak kupovat. Moc věcí se tady, můžete tady samozřejmě šmejdit. Vy máte zase ten kalendář. Co se tady stalo? Dobrčic. No teďka nevím, jestli jsem měl jít k tomu, ale dobrý. Je to zamčený. No nevím, co to je. Dobře, tak musím jít ke stolu asi. Jo, to je jeho žena.
Já mi trošku zumnu. Byla krásná paní, nemyslíte? Kde se tu k sakru vzala ta židle? Hráli jsme. Takže já teďka pojedu zase nahoru. Zase do majáku. No, ještě kousek. Co je tohle? Je to prázdný. Já nevím, jestli to tam jde dát, ale teďka myslím, že ne. To je, jak říkal o tom strašném dešti. Jo. Tady bych měl něco objevit, ale zatím nemám nic. Ještě mám palivo. Tak, jsem zas doma. Na chvíli počkám, doufám, že se to dorovná, tyjo. Dělej, srovnej se, aplaude. Teďka mám sebrat fotku jeho ženy. A dát ji zpátky na stůl. Are you really working hard? Why are the salaries so low these months? Forget it. Stay away from me. You smell fishy all over. Tak, dobrý. Teda aspoň doufám. Tak, uklidíme hračky. Máme je zpátky do bedny. Kluk si je neuklidil. Si pospíchal ven za klukama nebo za rybama, kdo ví. Pojď, mašinko. Where's mom? I don't want you. I want mommy. You don't understand me. Dobrý. Tak. Musím trošku šetřit, teďka myslím, že mám jít tady. Takže, je to všecko oškrábané, nevím z jakýho důvodu. Jo. I jejich syn. A musí to zrovna zlobit. Dobře, tak půjdu ještě pomalejc. Tragédie. To je docela zajímavá kapitola. Probouzíme se po velkým flámu. Samozřejmě vůbec nevíme, proč je tady takový bordel, proč je tady to lano, tolik lahví, bod vína. Zapalovač nemám, jo. Teďka to bude trošku horší.
filmové dveře. Kurňa, a zdrhej. Ježíš, kde je krabice? Tady. Onem pryč. Uf, uf. Předpokládám, že jich kluk se utopil. Nebo to je jeho žena. Tak. Spíš to bude jeho žena. Ježiš, do jakých dveří jsem měl jít? Jo, na druhou stranu. Nebo naproti. No, tak naproti. Tak se mají otvírat dveře. Tak teďka pojedu za Lanem. A než to tak učiním, tak tady další zápis. Takže sleduj... Payblet, hej, to tam není vidět jako. No to aspoň trošku. 31.12. A nechce se to? Upload páni a dámy skáče, takže to... Nevím z jakýho důvodu. Jak se srovnej. To zkusím odehrát, jestli mám problém a má, co mám. Mám jít k ty židli. Jako vážně. Myslím... Kde to bylo? Tady to je. Už mě to vykoplo. Musím jít na druhou stranu. Tak tady jsou ty Vánoce. Hurry up! Put the gift in front of the Christmas tree before Owen comes in. Hid it in the drawer of the cabinet. Takže tady ze skříně, oni tomu říkají kabinet. Mám vzít vánoční dárek a ten by měl být tady. Jo, je tady. Autíčko, který jste mohli vidět. Já tam donesu hezky pomalu. I wish everything was true. Tak pojďte. A ta židle už je tady, hej. Takže počkat, to by měly být možná tyhle ty. Jo. Když se beru loď. 1217 byla na moři. Kdyby aspoň neblbnul ten upload. Když mě trošku tíží. Takže. No way back, nevracej se zpátky. Nebo nezastavuj se, něco takového. Ne, back je zpět, nevracej se zpátky. Tak, a teď už jsem zavřený v místnosti, hej.
No. Tada. Se mi líbí tohle. Čekat, tak to je. Avoid to. Void je síč. A já se točet jako noc. Teďka, já jsem si to přeložil, ale teďka vám neřeknu předtím, co to, nebo co to je, jako je. Jo, vlastně vyhejbej se světlu, pardon. Že světlo je tady nebezpečný. To nestíhám asi. Jo, stihnul jsem to. Tak, Vánoce. Mám to vypnout? Nehlašte se všichni. Jako tohle bych nechtěl zažít. No. Takže myslím další chapter. Ne, ještě ne. Tak. Teď to bohužel neuklidím. Projdem dveřma. Bludiště. Tak další noviny o vraždách, nebo tak nějak. Zabiják, to vám řeknu, co je. Zabijel, blabla. Počkej, murder coming, creams. Roving. Failing. Aha, že se mu některé věci možná nepodařily. Tak to tady normálně přejdu. Domov, sladký domov, vítej doma. Ne. Vítejte v Flaming na Flaynan Islandu. To je někde v Dánsku. Takže, nevím, odešel z kriminální scény, hod. Tak jo. At 6:20 this morning, residents of this upscale Encino neighborhood called police to report gunshots coming from the Hartman's gated estate. Officers arrived to find a 9-year-old boy and a 6-year-old girl by the front door, both obviously upset. As they were taking the children out of the house, officers heard a gunshot in the master bedroom. There they discovered comedian Phil Hartman dead. Authorities say it appears his wife Bryn shot... Takže tam vyprávěli v tom rádiu o těch mordách, že jo. Brňa, teď jsem tě vypnul.
už se nezapínej. Tak tady jsou zase celý i s těma obličejma nevyškrábanejma a já se musím vydat na tuhle stranu. Tady do těchhle dveří, 1208. To je taky dobrý tohle. Teďka budu honit tu nádobu na olej. Tak, dám ji dovnitř. Já jedu výtahem. Ono se to točí. Lol. Jsem si předtím nevšiml. A zase jdem dolů. Takže tady je lístek ze 17.12. Montgomery a Terry. O, šťastně zamilování. No jo. Teďka si nejsem jistý, jestli jít sem, anebo sem. Tam je. 12.04. Takže jsem měl jít po dveřích, ok. A za noci. A jsem zas na majáku. Take, vem, nebo... Jo, ale já se tam nedostanu. Nebojte se, to je součástí, jo? Tak, se podíváme do diáře, co tady přibylo. Asi nic moc. Tohle vám nepřečtu. Think are... V... Nebylo zaznamenáno v diáři. Will not be... Knofto... něco jako ostatního. Je to tak asi všecko. Že. Tady moc voleb není. Barák zatopený. Já tam nejdu. Tak jo. It's not true. It can't happen to me. Why did it happen to me? I didn't do anything wrong. No je to stejný. Já nevím, jak jsem se to odsaď dostal. They are really all gone. Počkat, já těmahle dveřma mám, myslím, projít. Everything is over.
Over je konec. Konec pro všechny. Je to tak? Right. Pravo. Tak a padáme někam dolů. Would you rather stay the same or take a leap of faith? Great. Takže tady jsou na moje rodinné foto, jasně no. Dalšího tam nic není. Samozřejmě do toho diáře, tady jsou další noviny, se můžu podívat. Wife a dítě, co nebylo. Found. Byli nalezeny doma mrtví policií. Chápu-li to správně. To je v tu dobu asi, co tam už pak ta policie nebyla. Takže jo, zase u něčeho jiného. Mějte se prozatím a doufám, že to nebude zase zlobit nějaký ten streamovací program. A ještě se vám neřeklo tv.studio, takže abyste věděli, v čem streamuju. A já hlavně, abych věděl, v čem to třeba zlobilo nebo ne. Tak, můžete se nejspíš těšit ještě na jeden stream, ale to vám neřeknu, co bude, protože sám ještě se na to podívám. Takže čus, bus, zase příště.